Jo. Tak ale bacha, ať se nebouchneš vzadu do hlavy, jo? Musíš... Tak jeď. Tak a drž se vzadu pořádně. A je po bedničce. To je kvůli tomu mýmu nápadu. Kdybych ten nápad neměl, tak to neprasklo. Takže to je moje vina. Lepicí páskou to spravíme. Ukáž. Ukáž. To se zalepí do bizí páskou, myslíš? A tači, ty se má fukujem pasem, tak tu mám já prosím mezi v tom věci, co je o ty. No, víš? Jo. No, a co s tím budeš dělat teda? My. Co s tím budem dělat? Mhm. Myslím, že jsi to rozbil ty? A to byl tvůj nápad. Jo, můj nápad to byl, ha? A takže kdybych měl teďka nápad vylez na střechu a skočit ze střechy, tak z ní skočíš? Ne. A proč ne? Když bys taky mohl říct, že to je můj nápad. To ještě zkusme se nebude fungovat, jo? Nebude to fungovat, už tím nejezdí. Já zkusím jezdit, tak a potom, já to neputu.